večer, dámy a pánové, učitelé a studenti, rodiče a děti. Já jsem Martin Veverka. A já jsem Martin Veverka. Jsme rádi, že jste tak v hojném počtu dorazili na muzikální koncert Unlimited. Martine, nevíš prosím tebe, co znamená to Unlimited? No, teď to je přece takový to... No... Takový to... No... Radši se zeptám, Vojto? Co to znamená to Unlimited? No... Já nevím, ale tak... Je to hezký, ne? Jo, to každé pátě, ale jako... Já to říct dám. Tak... Já teda, když mi tady Vojta stojí, tak ještě o něm bych něco tak pověděl. Vojta Adamčík je studentem gymnázia Jana Jiříka a konzervatoře Českého Budějovice. Jsem to takhle nevím. Ukaž se na mě. Hře na klavír se věnuje od svých 4 let, není tedy již 13. rokem. Za své působení získal řadu celostátních i mezinárodních soutěžních ocenění. Je velkým vyznavačem zahraničního muzikálového divadla. V roce 2014 uvedl spolu s Janem Batistou, ten je drahý, pomohl muzikál Uděl osudu, kterému napsal veškerou hudbu. Za toto téměř dvouhodinové představení získal ocenění na celostátní soutěžní červnice amatérských hudebních divadel Voskovcova Sázava 2014 za nejlepší úvodní hudbu. V současnosti se věnuje psaní druhého muzikálu. No to je sice hezké, ale mě by pořád zajímalo, co to znamená to Unlimited. Lindsay? So? What's that? No, zpíváme bez hranice. Yes. Teďkon uvedu Lindsay, abyste taky o ní něco věděli. Takže Lindsay Giosalvati pochází ze Severní Karoliny v USA. Účinkovala v mnoha produkcích originálních amerických muzikálů, jako Annie, kde stvárnila hlavní roli Annie, Oliver, Kiss Me Kate, Spam a Lot, Hairspray, A Christmas Carol a další. Lindsay se od září 2014 účastní výměného pobytu v Českých Budějovicích a je velmi ráda, že se tady před vámi může předvíst jako před českým publikem. Je? To je ostré. No, tak to, co jste teda docela větší chvilku slyšeli, byla píseň Don't Rain on My Parade z muzikálu Funny Girl. A teď ještě slyšíte There's a Fine Line, Fine Line z muzikálu Avenue Q. A ještě? A ještě? Ano. Ano, a ještě. Dá na sebe Vojtova solová hra na klavír. Bude hrát skladbu Love Never Dies, ze stejného jmenného muzikálu, který je takový pokračování Phantom Opery. There's a fine, fine line.
Do I
strength is hurting me, the nerve, the gall. This is not your love, it's meant to be. How could you burn it all over those two words? I thought I knew that the heat of me. When did it change? What did I miss? A kiss, but I thought all along that we were meant to forge from tears. How could I be so wrong? How many sisters here if I can't share my dreams? Jedinečné. Výjimečné. Náš auťák.
chci říct, že ty naše horlivé tančení pomády se mi nedostaly kálo ty. Takže se dáš koncert, že si volá tematicky do Skocka. Už to bylo řečeno, že Vojta právě pracuje na realizaci svého dalšího díla. A to muzikálu si ráno v Bežeraku. Následující dvě ukázky. Předehra, kterou si Vojta sám střihne na klavír, a poté se k němu přidá již nám známá Lucka Bregerová, představitelka hlavní ženské roli Roxany. A Ota Novotný, představitel hlavní mužské role Christian. Společně nám zapijí milostný duet Hudbou Hraj nám to díra. Thank you.
Rozloučíme se s vámi posledními čtyřmi písněmi, které všechny zaspívá Lindsay. My se to zpívat nebudeme. Ne. Ne. To už stačilo. Máme jenom jedný kohod. No a první z nich bude píseň The Wizard and I z úspěšného brněnského muzikálu The Kids. A to bude pro zatím vše. Vision.
Takže další píseň bude This Is My Life z muzikálu Aida. Většina z vás si to, řekněme, nedokáže představit.
hodinu zpívat před takovým účastným publikem, které pořád tleská, pořád vás volá zpátky, ale to hodně náročné, když zpíváte pořád něčí jako takže není to úplně plná sranda a někdy si prostě je třeba chvíli občas trošku sunout přestávku. Já takhle okecávám, jako to něčeho dělám ve slovkách, já kdybych byl trošku lepší moderátor, třeba bych řekl nějaký vtip, ale většinou bych řekl vtip, tak když lidi odcházejí, tak já jsem tady strašně to zůstal. No, jsem rád, že aspoň teď zůstali už tady, takhle zdržuju. Myslím si, že už jsem zdržoval dost dlouho a teď přijde Lindsay a Memory, jsem říkal Kec. Text této písně složil můj bratr, který sedí dávno.
podcast už zabrat černá kůle, kdybyste nevěděli. Najděte se o tom, to dává autografy. No, Martine, víš, my v tom moderování jsme takový zaslouživý. A někdy se mi zdá, že za sebe úplně dokončujeme věty. Takže tímto vám přejeme příjemný zbytek večera. Naschledanou. Sometimes.
moc si toho vážím a doufám, že se nám to zase někdy poštěstí. Pokud dovolíte, tak bych teď chtěl jednu věc, a to, že bych chtěl tenhle koncert věnovat speciálně svoji rodině, protože mě podporují úplně nejvíc, jak to jde. A hlavně svojí mamce, protože to je pro mě velká opora a pomohla mi neskutečně i s prvním muzikálem a se vším. Takže děkuju. For Good z muzikálu Wicked, kterou zaspívají Lindsay a Luzka Bránka.